No a teďko teda přidáme jakože šneka, který ale bude pěkně pekelný. Já jsem tam ještě nebyl, no tak. Máš tam čas nastavený, můžeš mě zkusit překonat. Ono to není nic těžkého většinou, ale dneska se mi to docela povedlo, si myslím. Pikniková jindohubka. To si necháme až na potom, hele. Tady šneka. Tady se jede o život, dobře. Dobře, děkuji, ale jedeme o život. Někdo jede for fun, někdo jede o život, hele, no. To. A pro někoho je for fun jako jet o život zase, víš co? Takže záleží na úhlu pohledu. Tady to je ono, ne? Ten oficiální, 02 oficiální, to je ono. Jo, hele, počkej, vlastně my můžeme použít ten náš tréninkový vlastně. Tréninkový šnek, kde pak ho máme? Já přejel jsem ho už, že by byl tak daleko. On je slepý, takže jsem ho přejel, dobře. Z dioptrií, no, co byste chtěli? Aha, protože víš co, já jsem blboun, já to hledám v červených, že jo? Ono to bude zelený. Ale teď jsem teda už úplně ztracený. Tady už jsme někde jako v přítomnosti. Tohle je N4V versus R4. Chtěl by to nějaký full text vyhledávač tady. Tak si tam jenom zadal jack check a jedem prostě. Já to nevidím, tam to není. Jaký je rozdíl mezi červenými a zelenými? Jenom to, že zelený jsou přístupný normálně veřejně a ty červený jsou pod heslem. Většinou jsou nějaký komunitní šampíky a tak. A pak jsou tady ještě tady ty modrý a to jsou oficiální šampionáty, který mají svoji kartu normálně na stránkách Releasing Fans. A do těch se musíš nejdřív přihlásit, než tě to tam pustí. Tak a teďko. Jako mi konečně řekněte, kde je ten šnek, nebo se z toho zblázním. No zakládal to Jack, ne? Tohle. No comment, please. No comment. Dáme vás Gabiho, ne? To bude sranda. Jaký je ten kubic? Je to dobrý. Mám vlastně za povrch. Gravel. Gravel kubic. Zkoušáme. East West. Kubice jsem jela. A dobrý, tak OK. Vyzkoušíme kubice. A uvidíme. Jo, takže je to možná jiný kubic. A uvidíme, hele, je to trénink. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Levá 6, dlouhá, 50.
Pravá 5, dlouhá. Levá 5. Ajeje. 70, bacha bacha, pravý vracák, levý vracák. To bude sranda. Dobře. Možná bych si mohl jednou už nastavit na tlačítko ten call for help. Že netahají za ručku, proč? Levá 4, stop. Levá 5, 70. Pravá 2, 60. Jako ono tady u toho auta ani ručka není potřeba, protože ono jako do té rotace jde samo, že jo? Aniž bys ho jako prosil, že? Levá 2, 150. Ale jo, i s ručkou to jde, hele. Levá 3, 140. Opatrně, drž se vpravo, 80. Skok. Pravá 3, zúží. Levá 3, dlouhá. Oj. Dobře, tak test máme za sebou. Evans absolutní flatout. To je něco jako já, no. A tohle je ta samá trať akurát z druhé strany, jo. Říkal jsem, že ručka v pohodě. Ručka úplně na pohodu. Pojedu to celý s ručkou. 3, 2, 1. Nejlepší rozjet se na dvojku s tímhle. Levá 4, utáhne, pravá 3, utáhne, zúží, levá 1. Musí se tady opatrně s tím plynem, no. Pravá 3, utáhne, 140. Pravá 2. Dobře. Kotrmelce už mám taky natrénovaný. Tady se musí opatrně se vším, no. Pravá 2. Levá 3. 120. A zase potom to je skrotit. Skrotit prostě tuhle tu bestii, že jo. Levá 3. Jak jste to jeli vy? Už jste to jeli? Kdo jste to jel? Pravá 4, krátká, 60. Jak vám to šlo? Dva, pravá 3, pravý vracák, 80. Rad starý King of Emoty. Pravá 3, krátká, levá 4, levá 2, 50. Pravá 2, utáhne 1, levá 1, 100. Levá 4, levá 1, levá 2, pravá 1, levá 1, pravá 6. Levá mírná, levá 5, 100, pravá 3, 120, levá 1, dlouhá, 100, dobře. Velký skok, levá 2, pravá 3, utáhne, otevírá, 70.
No, tak jestli v tom Šnekovi přežiju první RZ, tak to bude. To bude zázrak asi. No počkej, ale perničky se sázely na fast food. Jdeš novou anketu na Šneka. Levý vracák, pravá jedna. Levá jedna. Pravá jedna, dlouhá, otevře, utáhne, 70. Jaký skem? Levá jedna. To není skem. To musíš jenom umět číst. Tam bylo jasně napsáno, kolik SR padne v fastfoodu. To se na Šneka vůbec nevztahuje. Pravá jedna, dlouhá, otevře, utáhne, stop. Ajajaj. No, a je to vyřešeno. No a teď už jako doopravdy, jo? East West. No, tak jo, dáme si pojezd od východu k západu. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, dlouhá, utáhne jedna. Levá šest, dlouhá, 50. Pravá pět, dlouhá. Levá pět, řízni, 70. Bacha, bacha, pravý vracák, levý vracák. Pravá dva. Levá čtyři, stop. Levá 5, 70. Pravá 2, 60. Levá 3. Pravá 2, utáhne, zúží, 70. Levá 2, 150. Levá 3, 140. Opatrně, drž se vpravo, 80. Skok. Pravá tři, zúží. Levá tři, dlouhá. Levá pět, utáhne, dlouhá. Pravá čtyři, krátká. Levý vracák, 60. Uhněte ze silnice. Levá dva, krátká. Pravá dva, levý vracák. Pravá tři, dlouhá, konec, utáhne. Ty reklamní pauzy, to je nešvar. Levá pět, krátká, pravá čtyři, dlouhá, utáhne. Pravý vracák, 80. Levý vracák, dokola, pravá dva, 40. Levá mírná. Bacha, pravá čtyři, krátká, zúží, levá pět, utáhne, 80. Pravý vracák, řízni. Levý vracák. Levá dva, řízni. Pravý vracák. Levá dva, řízni.
Pravý vracák. Pravá 2, zúží, levý vracák. Rovně, 70. Levá 6. Levá 4, zúží, pravý vracák. Levá 4, nezeš. Pravá 2. Opatrně. Levý vracák, pravý vracák, levý vracák. Pravý vracák. Levý vracák, 60. Levá 3, dlouhá, otevírá. Skok, drž se uprostřed, 80. Levá 3, utáhne 2. Levá 2. Jajaj. Pravá 2, 60. Levá 4. Levá 2. Pravá 2. Levá 5, 60. Levý vracák, dlouhá, 60. Pravá 4, utáhne 1, 60. Bacha, skok, levá 6, kope, pravá 4, zúží, levá 5, 100. Levá 5, řízni, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, 120. Levá 4, zúží, pravá 4, krátká, 60, levý vracák, 60. Levá 2. Pravá 2, levá 3, utáhne. Levá mírná. Pravá 4, zúží, levá 5. Pravý vracák, 80. Levý vracák, poloviční, 60. Pravá 3, utáhne 1, 100. Levý vracák, poloviční, pravá 2, 100. Pravá 4, krátká, zúží, levá 6, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 1, 60. Levý vracák, poloviční, pravý vracák, poloviční. Levý vracák. Pravý vracák, 60. Levá 6, levá 3, utáhne, zúží, pravá 2, 60. Skok, 70, levá 5, řízni, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, linie, 100. Levá 5, dlouhá, pravá 5, dlouhá, pravá 6, zúží, levá 5, pravý vracák, levý vracák. Moc rychlý podřazení, no. Pravá 2. Pravý vracák, 80. Pravý vracák, levá 2, dlouhá, dokola. Pravý vracák. Pravá 6. Levá 3, 70. Levý vracák. Levá 3. Pravá 2. Levá 4, zúží, pravá 2, levý vracák, 150. Pravá 2, levá 3, 150.
levá 2, utáhne. Cíl. Cíl. No je to bestie, ale celkem fajn. Jo, jasně, tak já jsem si, že jsem vás napínal, no, já jsem si to v tom tréninkovém samozřejmě napálil, abych tam trochu otestoval ty limity. Tak, 9. místo. No, to je takový lepší střed. A koukám, Radstar to tady vyvalil hnedka v první rzeti, jo. Bez tak celý den trénoval Lanči a nás tady hraje, že nejezdí. No, odhalen. Mineshaft, no. Radstar, to bude dobrý. To přebolí. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 5, levá mírná, přes horizont, levá 5, pravá 4, dlouhá. Levá 5, 50. Pravá 5, utáhne. Levá 5, 30. Levá 6. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, 50. Levá 5, 70. Pravá 6. Jo, přes horizont, 70, levá 5, přes horizont, 50, pravá 5, levá 6, jo, přes horizont, 120, levá 6, přes horizont, 50, pravá 2, 40, levá 5, 60. Pravá 5, přes horizont, levá 6, pravá 5. Rovně, 70, levá 5, pravá 5, utáhne, 30, levá 6, drž se vpravo, jo, přes horizont, pravá 5, levá 4, dlouhá, pravá 5, 50, bacha, pravá 6, 30, přes horizont, jo, levá 3, utáhne, 30, levá 6, pravá 6, jo, přes horizont, levá 5, 60, pravá 5, 100, přes horizont, pravá 4, 60, přes horizont, jo, pravá mírná, levá 5, 70, přes horizont, jo, pravá 6, levá 6, dlouhá, pravá 6, jo, přes horizont, 60. Pravá 4, 120. No nejsem já kus vola. Nečekal, že jsem tak blízko u toho kraje, no. Pravá 6, 70. Levá 6, 80. Pravá 5, 30.
Drž se uprostřed, do, přes horizont, 80. Pravá 4, dlouhá 60. Pravá 6, přes horizont, drž se vpravo, 30, levá 5, pravá 5. Pravá 6, levá 5, 40. Ne. A kde je silnice, nic nevidím. Pravá 5, 40. Pravá 6, do, přes horizont, levá 4, 120. Pravá 5, 30, levá 4. Alkoho, nazdar. Hele, tyjo, dneska pravá jsem tě snad ještě nepotkal ani. Do, přes horizont, 30, levá 5, 50. Drž se vlevo, do, přes horizont, pravá 6, nebo 70, jsem měl tak soustředěný výkon, že jsem si ani nevšiml. Přes horizont, pravá 3, levá 5. Drž se vpravo, do, přes horizont, pravá 5, 70. Drž se vpravo, do, přes horizont, 140. Neboj to, šest, do, to přijde, horizont, všechno přijde. Šest, 30, pravá 6, 100. Pravá 5, 40, levá 4, dlouhá. Pravá 6. Drž se vpravo, do, přes horizont, 50, levá 5, 40. Pravá 2, 50. Drž se vlevo, do, přes horizont, pravá 6, levá 5, 60. Pravá 6, levá mírná, drž se vpravo, do, přes horizont, 80, rovně. Levá 6. Do, přes horizont, 120. Levá 5, do, přes horizont, 160. Bacha, drž se uprostřed, do, skok, levá 4, 70. Dobrý, ne. Já jsem nechtěl brzdit. Přes horizont, 30. Pravá 5, 120. Mohl to dopadnout mnohem hůř. Pravá 6, drž se vlevo, do, přes horizont, 30, pravá 2, 30, pravá 5, levá 4. Jo, vidíš. Nevidím tu cestu přes ten prach. A teď nevím, kde jsem blbě odbočil. Pajku, čau. Viděl jsi skok? Neproš bych to. To byl zlatý hřeb večera dneska. Pravá 5, do, přes horizont, 30, pravá 6, levá 6, 80. Pravá 5, levá 4, utáhne. Pravá 5, levá 6, do, přes horizont, 120. Sakala, jo, přesně tak. Pravá 2, akorát teda lyže sem moc jako nepasujou, no. Trochu vedro. Za cílem, dobrý. Evans vyhrál RZ o 6,8 sekundy, to je teďko dojížděj to, první RZ tu. Skoro horší čas jak já s SRkem, no jo no, co neděláš?
Ale zase to bylo pěkný pro diváky aspoň. No, to je tím, že jsem tam to, že jsem tam dával tu pomoc těch diváků hlavně, no. A pak jsem taky zabloudil na konci. Hoši, vy jste to nestihli. Vy jste lopaty. 10 vteřin navíc ještě. Nic. Měním mechaniky na konci soutěže. Tyhle ty nestíhají špatný. New boobs. OK. Jeď. Pravá 5, dlouhá 50. Levá 5, 60. Levá mírná, dlouhá 40. Pravá 6, dlouhá 120. Levá 5, pravá 4, do přes horizont 80. Levá 6, dlouhá 120. Pravá 5, levá 5, 40. Levá 6, 40. Pravá 5, dlouhá 40. Pravá mírná 50. Drž se uprostřed, do skok 80. Pravá mírná 100. Ejaj. Levá mírná, dlouhá, 180. Levá 2, levá 6, 120. Pravá 5, 40, levá 4, 120. Pravá 5, 60. Levá 4, opatrně, drž se uprostřed, 70. Levá 5. Pravá 5. Pravá 3, 50. Levá 6, dlouhá, opatrně, drž se vlevo, 60. Pravá 5, 40. Pravá 6. Rovně. Přes horizont, levá mírná, dlouhá, přes horizont, levá 6, pravá 6, 100. Tohle je 6 do prčic, jo. 80. Pravá 5, 140. To nevím, jak jsem se z toho vymotal teda. Levá 5, 40. Pravá 5, dlouhá, 30. Prostě máchy rukama a ono to nějak dopadne. Levá 4, 4. No zrovna teď to dopadlo dobře. Levá 5, 40, pravá 5, 80. Pravá 3, 60, opatrně, levá 4, 60. Ale jeď. Pravá 4, 80. Levá 5, řízní, 30. Levá 5, 30. Pravá 6. No já jsem věděl, že už to nedobrzdím a kdybych 5, to tam říznul rovnou 6, doprava. 30. Tak by mě tam ta skala odhodila buhlíkám, tak jsem to radši říznul těm divákům tam, no.
Levá 6, pravá 3, pravá 6, dlouhá. A na diváky se musí taky myslet, víš co? Opatrně, levá 2, 40. Přece jenom je to i show. Pravá 2, 40. Levá 6, 100. Pravá 6, levá 5, 80. Pravá 5, 100. Levá 4, 50. Levá 4, 40. Pravá 4, utáhne 30. Levá 6, dlouhá 30. Levá 6, 120. Pravá 5, levá 6, 30. Pravá mírná, dlouhá. Pravá 4, dlouhá. Přes horizont. Levá 6, 60. Pravá 5, 150. Levá 6, řízni, 180. Přes horizont, pravá 4, 60. Přes horizont, 30, levá mírná, 100. Levá 6, dlouhá, levá 6, do, přes horizont, 60. Pravá 6, řízni, 40, levá 6, do, přes horizont, levá 6, do, přes horizont, 140. Pravá 6, dlouhá, 50. Pravá 6, levá 5, 60. Pravá mírná, dlouhá, 60. Pravá 5, levá 6, řízni, 160. Pravá mírná, 60. Přes horizont, levá mírná, dlouhá, 100. Pravá 6, dlouhá, 100. Levá 3, 60. Levá 5, 80. Levá 2, levá 6. Pravá 5. Cíl. Cíl. No, řeknu vám, že jsem si docela slušně zacvičil, hele. Kybrděl Falkov, napij se, jo. Napil jsem se, nebo ne? Jestli to všimáš teď? Ale tak kdyby náhodou. Doplňuji pitný režim. Ale jsem rád, že to aspoň funguje, že to tam vyskakuje. Minule mi to nefungovalo. No, výkon nic moc, ale zážitek k nezaplacení. Počkej, oficiál. Ten je oficiál. East West 2. Dobrdě, tady je to ještě docela dost. Jsem chtěl jít dneska brzo spát. Tři, dva, jedna, jeď.
levá 4, utáhne, pravá 3, utáhne, zúží, levá 1. Pravá 3, utáhne, 140. Pravá 2, levá 3, 120. Pravý vracák, levá 3. Pravá 4, krátká, 60, levá 2, pravá 3, pravý vracák, 80. Pravá 3, krátká, levá 4, levá 2, 50. Pravá 2, utáhne 1. Levá 1, 100. Levá 4, levá 1. Levá 2. Pravá 1. Levá 1. Pravá 6. Levá mírná. Levá 5, 100. Pravá 3, 120. Levá 1, dlouhá, 100. Bacha, velký skok. Levá 2, pravá 3, utáhne, otevírá, 70. No, a je to hajzlu. Tak hrab. Dobře, no. Škoda. Levý vracák, pravá jedna. Levá 1, pravá 1, dlouhá, otevře, utáhne, 70. Levá 1, 60. Pravá 6, levá 4, krátká, zúží, 100. Levá 2, pravá 1, dlouhá, otevře, utáhne, 100. Levá 1, otevře, utáhne, 80. Pravá 1, konec, utáhne, 100. Levá 3, utáhne 1. Pravá 5. Levá 4, krátká, zúží, 100. Levá 2, pravá 2, pravý vracák, levá 5, krátká, pravá 4, krátká, 100, levá 1, dlouhá, 160, bacha, bacha, pravá 3, levá 4, zúží, brzda, velké hrboly. Levý vracák, 60. To je vůl. No to vyškrábeš tohleto. Nebudu dávat další pomoc. Pravá 1, dlouhá, konec, utáhne. Levá 6, pravá 4, zúží, levá 1, pravá 2. Pravá
pravá 5, utáhne, levá 2, pravá 2, 70. Pravá 2, dlouhá, otevírá, 80. Skok, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 70. Pravá 1. Levý vracák. Pravá 2, řízni. Levá 2, řízni. Pravá 1, řízni. 80. Levá 2. Pravá 3, zúží. Levá 1. Pravá 5, dlouhá. Velké hrboly, 70. Pravá 1, řízni. Levá 2. Levá 1, řízni, pravá 2. Levý vracák. Pravá 3, řízni. Pravá 2. Levá 1, otevře, utáhne, 120. Pravá 4, řízni. Levá 4, zúží, 100. Levá 2. Pravá 1, 100. Levá 2, dlouhá, utáhne, otevře, utáhne, 100. Levá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 2. Levá 2, pravá 2, 60. Pravý vracák, 60. Levá 4, krátká, pravá 4, 80. Pravá 3, potom neřeš. Levá 3, krátká, 120. Skok, levá 6. Pravá 3, utáhne, 160. Pravá 2, řízni, 60. Levá 4, utáhne 3, poloviční, pravá 3, řízni. Levá 2, 80. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 100. Pravá 3, utáhne. Levá 2. Pravá 1. Levý vracák. Pravá 6. Levá 5, utáhne, 80, brzda, pravá 4, zúží, levý vracák, za cílem, dobrý. No moc dobrý, ne, ale za cílem, hele, dobrý. A jsem měl teda několikrát na mále. Ale žiju, pořád žiju. Není to teda tak slavný jako ty VRCčka. Ale co už. A Mannschaft po druhé. Porazil šlofu, no, tak ten tam ale někde skončil v Pangeitu nejspíš. Já ale s tímhle autem je jako to, už bych jako přežít, víš co. Opatrně, opatrně, do levá mírná, no, to říkám. Skok, pravá 6. Zúží 30, levá 2, 80. Škoda, že mi
ty další RZ-ty nevyšly jako ta první, no, ta byla moc pěkná. Levá 5, 50, pravá 4, 30, levá 5, 80, pravá 6, drž se vlevo, do, levá 5, do, přes horizont, 60, pravá 5, 30, levá 6, 30, levá 2, 30, levá 6, neřeš, stop, přes horizont, levá 5, 40, přes horizont, pravá 5, 60, pravá 6, hodně utáhne, pravá 4, 120, opatrně, opatrně, drž se uprostřed, do, skok, 150. Z téhle strany to není taková zábava. Pravá mírná, 30, levá mírná, 60, pravá mírná, do, přes horizont, rovně, 50, pravá mírná, 100, levá 6, 60, pravá 6, levá 6, přes horizont, 50, levá 2, 50, pravá 6, 40, skok, možná, levá 6, dobrý start, 30, pravá 5, dlouhá, 40, jsem malem zabil, proto jsem vyjel. Levá 6, 80, pravá mírná, levá mírná, 40, levá mírná, neřeš, 60, levá mírná, neřeš, 30, rovně, 30, pravá mírná, levá 6, do, přes horizont, 80, levá 6, 100, pravá 6, 40, levá 2, rozšíří, levá 4, 40, pravá 6, 80, dobrý levá peklo. 6, 80, levá mírná, pravá 6, 50, přes horizont, levá 6, pravá 5, 70, levá 5, 100, pravá 4, 80, pravá mírná, levá 6, 30, pravá 5, 40, levá 6, 80, pravá mírná, 30, levá 6, 30, pravá mírná, přes horizont, 30, levá 6, 40, levá 4, dlouhá, 40, toč to, toč to! Ne? A, musím se tady mezi něco kousnul. Škoda. To mohlo být celkem fajn. Pravá 6, 80. Levá 5, 60. Levá 6, 30. Pravá 6, 80. Levá 6, 100. Pravá 5, 30, levá 4, 40, pravá 6, 40, levá 6, 40, pravá 5, 80, levá 6, 70, pravá 5, přes horizont, 120, levá 4, 40, pravá mírná, 100, levá 6, 70, pravá 6, levá mírná, do, přes horizont, pravá mírná, 30, levá mírná, pravý vracák, neřeš, 40, levá 6, 30. Dobrej. Pravá mírná, 50, levá 6, pravá 4, do, přes horizont, 50, levá 6, 80, opatrně, drž se vpravo, skok, levá 4, neřeš, 30, pravá 6, 100,
levá mírná, 40, pravá 6, přes horizont, levá 6, stop. Pravá 6, levá 2, 80. Pravá 6, 60. Jasně. Nic nevidím zase. To je ta cesta. Pravá 6, 60. Levá mírná, 30. Pravá mírná, 30. Levá 6, 40. Přes horizont, 30. Pravá 6, 80. Levá 5, 40. Levá 6, 40. Pravá 6, 70. Levá 6, 40. Pravá 4, dlouhá, 50. Ne. Levá 6, 50. Pravá 6, 60. Pravá 5, 30. Levá 6, 70. Pravá 5, 30. Levá 4, 30. Pravá 5, 70. Levá 6. Cíl. Dáme to ještě jednou. No, tělocvik je to ale slušný. Člověk se zapotí u tohohle auta. O výsledky nic moc, teda. Ale tady dobrý výsledek, že jsem se ještě nezabil, jako. Kolik ještě? 5, 6, 6. Jo, power stage ještě, no, to bude zajímavý. Tři, dva, jedna, jeď. Levá pět, pravá šest, 30, pravá dva, 80. Pravá šest, 70. Pravá tři, 100. Levá 6, 40. Pravá mírná, dlouhá, přes horizont, 80. Levá mírná, 120, brzda. Mám ti to říkat dřív, no. Přes horizont, pravá mírná. Když neposlouchám, 4, tak je to úplně jedno, hele, 40, když to řekneš. Levá 6, dlouhá, 40. Pravá 5, levá 6, 80. Spíš to bude na nějaký cvičení pozornosti, hele. Levá 6, 120. Pravá 6, brzda, do, přes horizont, 30. Pravá 5, do, přes horizont, levá 6, řízni, 50. Pravá 5, hodně utáhne, do, přes horizont, dlouhá, 60. Pravá 6, dlouhá, 30. Neskutečný. Uprostřed, do, přes horizont, 70. Levá 6, do, přes horizont, 160. Pravá 6, řízni, 140. Levá 4, 50. Pravá 5, bacha bacha, 50. Levá 3, dlouhá, konec utáhne. Levá 6, dlouhá, 40.
pravá 6, levá 5, zúží 120. Pravá 6, řízní 30, pravá 5, 30, levá 2, 40. Pravá 4, 60. Jo, Čeku, musíš mi namluvit novou hlášku, něco ve smyslu jako uši si smyl. Pravá 4, 100. Levá 4, 80. Já pak budu ostražitější. Pravá 4, levá 6, 100. Pravá 5, 30. Levá 2, 40. Pravá 2. Pravá 5, dlouhá. Levá 6. Levá 2, 100. Pravá 4, 120. Pravá 6, levá 5, zúží, levá 5, pravá 4, 30. Pravá 5, 70. Na ženský, co to je, prosím tě? Ani levá nevím, co 4, je. Utáhne, 60. Bych si nedovolil, při rally. Pravá 4, 50. Bacha. Levá 1, 80. Jaj. Levá 5, 40. Pravá 5, 400. Pravá 4. Levá 4. Dlouhá. Konec utáhne. 30. Pravá 5. Dlouhá. 140. Levá 4, řízní, 60, levá 5, utáhne, 80, levá mírná, pravá 5, přes horizont, 70, pravá mírná, 70, levá 5, utáhne, 50, levá 5, 40, pravá 6, dlouhá, 40, levá 2, dlouhá, levá 5, dlouhá, 30. Levá 5, dlouhá, 30. Pravá 6, 50. Pravá 4, 60. Levá 6, 120. No, takový splašený bejt. Pravá 3, 30. Levá 5, 100. Pravá 5. Pravá 2, 200. Ono to s tímhle autem ani jinak nejde. Ježiši. Pojď na kola. Tak ne. Pravá mírná, dlouhá, 100. Levá 6, 60, brzdí levou. Skok, 70. Levá mírná, 60. Levá 6, 40. Pravá 5, utáhne. Levá 6, 120. Pravá 6, dlouhá, 40. Levá 4, utáhne. Pravá 4, 120. Ojoj. Já se bál. Jsem nechtěl do toho stromu.
To ne, neříkej, že jsem tady uvíz. Pravá 4, 120. Levá 6, 40. Pravá 6, dlouhá 40. Pravá 5, dlouhá 50. Levá 5, dlouhá. Cíl. Dobře. Takže tak. Já jsem se bál, že tam ještě trefím. Že tam ještě trefím ty diváky před tím cílem normálně. To by mě fakt nepotěšilo. Aspoň to bylo efektní, no. Pro diváky, že jo. Jsem viděl, že je tam hodně diváků, tak jsem to vzal takhle z otočky pěkně. Nemluvit, to se promluvit, OK. Nevadí, poradím si sám. Admire the Green Hills. Sníh, aha, pozor, změna. No tak vyzkoušíme sníh, no, na Stratosu. To jsem na to zvědavý. Jedem. 3, 2, 1, jeď. Pravá 6, dlouhá, do, přes horizont. Pravá 5, dlouhá, 40. Levá 4, utáhne, 80. Pravá 3, dlouhá, 100. Levá 5, utáhne 50. Levá 3. Drž se uprostřed, do, přes horizont. Levá 5, 40. Brod, do, pravá 4, 30. Pravá 6, do, přes horizont. Levá 5, opatrně, pravá 5, přes horizont. Levá 5, 30. Pravá 5, do, přes horizont. Rovně, do, přes horizont, 80, levá 5, 100, levá 2, 70, levá 5, do, přes horizont, 50, opatrně, drž se uprostřed, do, přes horizont, 120, levá 2, 40, pravá 4, drž se vpravo, do, přes horizont, 140, pravá 5, 40, levá 4, 40, pravá 5, levá 5, pravá 5, drž se vlevo, do, přes horizont, 80, pravá 4, levá 5, 30, levá 5, 100, levá 6, dlouhá, přes horizont, levá 4, pravá 4, 30, levá 6, dlouhá, drž se vlevo, do, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne, pravá 5, levá 4, 40,
4 do přes horizont 40 pravá 4 levá 4 levá 6 do přes horizont pravá 2 30 pravá 5 pravá 4 do přes horizont 50 pravá 5 levá 4 pravá 5 levá 4 pravá 5 levá 5 pravá 4 dlouhá 30 pravá 4 levá 4 30 pravá 5 hodně utáhne levá 4 do přes horizont vrot pravá 5 levá 5 200 levá 4, pravá 5, utáhne. Levá 4, 80. Levá 5, 30. Pravá 5, 80. Drž se uprostřed, do, přes horizont. Levá 5, 40. Pravá 5, 80. Levá 4. Pravá 4, přes horizont, 70. Levá 5, do, přes horizont, opatrně, 120. Vrot, 100. Drž se uprostřed, do, přes horizont, 100. Opatrně, do, levá 5, 40. Pravá 5, řízní, 180. Drž se vlevo, do, přes horizont. Cíl. Dáme to ještě jednou? No vidíte, čtvrtý místo. To bylo hezký. Ale teda ty rovinky jsem měl se staženýma půlkama taky. No, tak aspoň něco. Aspoň trošku jsem to vylepšil teďko. Hele, nečekám. O, minuta 41. Ne. Já už se budu soustředit teďko na Power Stage. Teď to tak jako dojet, abych byl v pohodě a Power Stage tam to nabombím. Na body prostě. Jinak to nevidím. 3, 2, 1, jeď. 30, levá 5, 60, horizont 160, krátká, levá 5, řízní 50, pravá 6, 200, vrot 100, pravá 6, přes horizont 80, brzda, levá 5, mínus, zúží, do, pravá 4, 80, levá 6, Robej. Dobře, no, já vždycky tady ztratím sekundy a pak stejně dám pomoc diváku, no. Pravá 6, horizont, drž se uprostřed, 100, levá 5, pravá 6, 80, brzda, pravá 5, utáhne 3, levá 3, je. Dobrý. Dobrá trefa. Pravá 3, 200. Pravá 4, zúží, do, levá 5, vrot, do, pravá 5, přes horizont, zúží, do, levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, 50.
No a počkej, pravá Jack to tady asi zkazil. Levá 4. Koukám. Levá 4. Levá 4, zúží, pravá 4, levá 5, pravá 3, přes horizont, pravá 3, zúží, do, levá 4, 50, horizont, do, levá 4, dlouhá, brzda, do, levá 2, pravá 6, přes horizont, do, pravá 4, zúží, do, levá 4, pravá 4, mínus, váže přes horizont, otevře, utáhne, zúží, do, levá 4, pravá 6, dlouhá, konec, utáhne, 50, pravá 6, dlouhá, brzda, levá 3, zúží, do, pravá 4, 80, pravá 6, váže přes horizont, 120. Pravá 5, krátká, pravá 3, do, levá 4, 70. Horizont, drž se vpravo, brzda, levá 4, do, krátká, pravá 4, levá 4, 60. Krátká, pravá 3, levá 5, 120. Brzda, horizont, do, levá 3, 50, pravá 2, 160. Pravá 5, přes horizont, 60. Pravá 2, 100. Krátká, pravá 6. Horizont, drž se uprostřed, krátká, levá 4, mínus, přes horizont, pravá 6, levá 5, dlouhá, krátká, pravá 4, 80, levá 3, utáhne, vrot, pravá 6, pravá 2, 50, pravá 4, poloviční, klikaté, 120. Levý vracák, neřeš, dokola, 100. Pravá 3. Horizont. Levá 6, dlouhá, konec utáhne, 4. Cíl. Dáme to ještě jednou. To tady je standard, no, standardně standard. Ještě East West na sněhu. To je teda hezká změna počasí, předtím tam bylo ty brďo 35 ve stínu. A druhý den jedeme na sněhu tady, no. Pěkný, pěkný. 3, 2, 1. Jeď. Pravá 5, pravá 3, 30. Levá 6, dlouhá, 50. Pravá 5, dlouhá, 70. Pravá 3, 30, levá 3. Pravá
4, 40. Levá 4, 100. Levá 5, 70. Pravá 4, 60. Levá 5. Pravá 4, 60. Levá 4, 180. Levá 5, 140. Opatrně, drž se vpravo, 80. Skok. Pravá 5, 40. Levá 4, dlouhá, 30. Levá 6, utáhne, 30. Pravá 5, 50. Levá 2, 60. Levá 4, pravá 4, levá 4, 30. Pravá 4, dlouhá, 50. Levá 6. Pravá 4, hodně utáhne, 80. Levá 3. Pravá 4, 40. Levá mírná, bacha, do, pravá 5, zúží, 40, levá 5, 80, pravá 3, utáhne, 30, levá 3, 30, levá 4, řízni, pravá 2, 30, levá 4, pravá 3, 50, pravá 4, 30, levá 3, rovně, 70, levá 6, 40, levá 5, pravá 3, levá 5, 30, pravá 4, 50, opatrně, do, levá 3, pravá 3, levá 3, 40. Ale ne. I to byl takovej ťukaneček jenom. Pravá 3, 40. Levá 4, utáhne, 50. Levá 4, dlouhá, 40. Drž se uprostřed, do, skok, 40. Levá mírná, levá 4, 50. Levá 4. Pravá 4, 60. Levá 5, 40. Levá 4. Pravá 3, levá 5, 60. Levá 3, dlouhá, 60. Pravá 5, pravá 3, 60. Bacha, do, skok, levá 6. Pravá 5, zúží, 40. Levá 5, 100. Levá 5, řízni, pravá 4, utáhne, 120. Zúží, levá 5, pravá 5, 60. Levá 3, 60. Levá 4, pravá 4, levá 4, 40. Levá mírná. Pravá 5, zúží, 50, levá 6, pravá 3, 80, levá 3, dlouhá, 60, pravá 6,
pravá 3, stop, zúží. Levá 3, dlouhá. Pravá 4, stop. Pravá 5, zúží, 40, levá mírná, 70, pravá 4, utáhne, 60. Levá 3, dlouhá, pravá 4, hodně utáhne. Levá 3, pravá 3, 60. Levá 6. Levá 4, pravá 4, 60. Skok, 70. Levá 5, řízni, pravá 4, utáhne, stop. Levá 5, dlouhá, 50. Pravá 5, 50. Pravá mírná. Levá 6. Pravá 3, 30, levá 4, utáhne. Ale ne. Tři kousek. Pravá 4, to bude. Pravá 4, 80. Pravá 3, levá 4, dlouhá, 50. Pravá 3. Pravá mírná, 50. Levá 5, 80. Levá 3, 30. Levá 5. Pravá 4, 50. Levá 5. Pravá 4, levá 3, 150. Pravá 4, levá 4, 140. Cíl. No, Jakub to tady taky moc dobře neprojel. Taky nějaký problém tam. Je to bestie, no, je to bestie. No, tak máme to skoro za sebou. Ještě power stage. Tam se dá ještě kořistit nějaký bodík třeba. No, 11. místo nic moc, ale OK. SS York. Uvidíme, jestli ze mě bude voda z Yorku. Tři, dva, jedna, jeď. Přes horizont, 50, drž se vpravo, levá 3, neřeš, 40. Pravá 2, dlouhá, 30. Skok do pravá 3, 30. Ne, nepřetáčí se. Levá 5. Pravá 5, 60. Skok, 100. Most.
skok, bacha, kope, drž se vlevo, pravý vracák, dlouhá. Levá 4, drž se vlevo, opatrně, pravá 2, neřeš, 40, levá mírná, řízni, přes horizont, stop, levá 4, 60, pravá 3, dlouhá, 30, skok, pravá 3, utáhne, levá 6, neřeš, 60, pravá mírná, 40, skok, stop, pravá 4, zúží, do, levá 3, neřeš, 30, levá 5, neřeš, do, pravý vracák, utáhne, zúží, Tak nic. Levá 5. Pravá 4. Neřeš. 80. Přes horizont. 140. Drž se vpravo. Levá 3. Neřeš. 70. Pravá 2, dlouhá, 30, skok. Pravá 3, levá 5, neřeš, do. Pravá 5, 50, skok, 80. Most, skok, bacha, kope, drž se vlevo, do. Pravý vracák, dlouhá. Levá 4, drž se vlevo, opatrně, pravá 2, neřeš, levá mírná, řízni, přes horizont, 80, levá 4, 50, pravá 3, dlouhá, 40, skok, pravá 3, utáhne, levá 6, neřeš, pravá mírná, 60, skok, 80, pravá 4, zúží, levá 3, neřeš, levá 5, neřeš, do, pravý vracák, utáhne, zúží, levá 5, pravá 4, neřeš, 120, přes horizont, cíl, dáme to ještě jednou, přesně tak, Rastare, bez SRK, pohodu, úplně krásně. Bodíky z toho sice nebudou, ale... Teda respektive za tu power stage. Celkový možná nějaký malinký bodík tam padne. Takže tam bude hodně i odstoupených, ne? Asi. Tam bylo přes 20 auta, z kterých je 16. Jo, tohle je ten trénovací šnek. No a kde tam máme tu R4 ještě, že jo? To bych mohl ještě v rychlosti dát a pak půjdu zpátky.